Děláš něco, třeba nějaké aktivity vyvíjíš na pomoc těm tvým přátelům tam nebo vůbec Haiti? Já už jsem před zemětřesením vlastně začal pořádat přednášky o Haiti nebo besedy o Haiti, takže tam se nashromáždily nějaké peníze, které jsem tam posílal. No a teď potom, po té katastrofě o to intenzivněji se snažím nějak o tom hovořit a i za tímto účelem dělat tedy besedy s tím, že prostředky jsou tam okamžitě posílány právě nejčastěji přes ten bratislavský tým. Vlastně je to velmi rychlá cesta k tomu, aby oni tam vyslali asi 5 lékařů a zdravotních sester, rozvinuli tam zdravotní nemocnici, chirurgickou nemocnici přímo na ulici Port-au-Prince a působí tam vlastně do dneška. Myslíš si třeba i z té vlastní zkušenosti, že pomoc, která je vlastně posílána z různých zemí na Haiti, že skutečně dosáhne toho kýženého, té cílové skupiny, která ji opravdu potřebuje, že ta organizace je tam taková, že ji dostanou opravdu ti potřební? Já myslím, že ano, ale samozřejmě ne stoprocentně. Určitě se tam, je tam řada lidí, kteří byli v dosti svízelných situacích i před katastrofou a kterých se třeba katastrofa nijak nedotkla, nicméně právo na pomoc budou taky vyžadovat, ale myslím si, že chyba to není a že opravdu ti lidé tam žijí ve velmi velké bídě a že většina peněz tam doputuje tak, jak má. Ještě by mě zajímalo, věřím, že i naše diváky, přece jenom ta mentalita těch lidí, jejich jakési vnímání světa je poněkud odlišné než třeba to naše vzdělání, vůbec, které vlastně formuje pohled na svět. Jak si myslíš, že Haiťané tady v té své mentalitě a tady v tom svém rozhledu, jak se budou oni vyrovnávat tady s tou katastrofou, jak budou třeba reagovat i třeba na tu pomoc, jak budou reagovat možná i na tu organizaci nebo na pomoc státu. Jak to asi budou vnímat a jak se s tím asi budou vyrovnávat? Na to je velmi těžká odpověď, protože určitě jste viděli už zážitky, jak reagovali na pomoc. Na internetu jsou různé snímečky a videa. Haiťané stále trpí velkým nedostatkem, takže oni jsou naučeni takovému tvrdému způsobu, mnohdy i získávání. Chudí lidé jsou většinou velmi pokorní a milí. Ti, kteří nejsou úplně v té chudobě, tak jsou trošičku takový agresivnější a průbojnější, což se projevilo určitě v těch ulicích Port-au-Prince. A obrázky někdy nebyly zrovna nejlepší, nicméně myslím si, že celkově celé Haiti, pokud bude vidět, nebo Haiťané budou vidět, tedy že jim chce mezinárodní společenství pomoci, tak tuto pomoc budou velmi rádi přijímat a v té své mentalitě udělají všechno pro to, aby i sami sobě pomohli. Jsem třeba četl na internetu, že až 80% Haiťanů, zhruba nějakých 8 až 10 milionů vlastně obyvatel, že se hlásí ke křesťanství. Myslí si, že i tento jaksi pohled na věci, že jim pomáhá překonávat určitě tu situaci? Určitě ano. Oni jsou připraveni na každodenní boj o svoji existenci s realitou nemocí, bídy a taky smrti počítají každého dne. To jim pomáhá, k tomu jim pomáhá právě to křesťanství. Prakticky tam byste nenašli nikoho, žádného člověka, který v něco nevěří. Většinou jsou to teda křesťané. Málo lidí praktikuje vůdu stoprocentně, nicméně vzájemně někdy se to prolíná právě tady to náboženství, které se přinesly z Afriky, náboženství vůdu s křesťanstvím, ale to není jejich chyba, oni prostě jsou takové mentality a snaží se v té své situaci nějakým způsobem pomoci. Ano, je to velice zajímavé, určitě bychom mohli mluvit ještě dlouho a dlouho. Nicméně už se tady trošičku zmínil o tom, že by se rád vrátil, plánuješ to, je to už, má to nějakou konkrétnější podobu? Konkrétnější podobu zatím ne, já jsem odjížděl sama
asi před 3 měsíci a už tehdy jsem věděl, že se tam vrátím. Prostě Haiti, Haiti mě přirostlo k srdci a mám Haiti nesmírně rád, lidi na Haiti mám nesmírně rád a rád bych pokračoval tady v těchto misích nadále. Momentálně samozřejmě tím to velmi, velmi táhne na Haiti, aby jim nějakým způsobem mohl aktuálně pomoci. Nicméně opět rodina mi to momentálně nedovoluje, nebo ta situace, kterou, o které jsem se zmiňoval, mi to nedovoluje, ale uvidíme do budoucna. Určitě bych se tam rozjel hned. Já ti chci poděkovat, že jsi nám věnoval vlastně čas a že jsme se mohli aspoň chvíličku podívat na Haiti, zvlášť ty poslední věty, že tě přirostlo k srdci z těch chápu, že jsme se mohli podívat na Haiti tvýma očima. A věřím, že se zase někdy potkáme, nebo diváci naši, že se s tebou potkají třeba na nějaké besedě nebo něčem takovém zajímavým. Naším hostem dnes byl pan doktor Josef Marada. Nashledanou. Děkuji za pozvání a nashledanou.